Ale vidět ve svým videu, zde něco uděláme. Tak já se tady přijme něco. Já tady nevím. Ahoj mami. A já jsem video. Jaký? Počkej. Kolik ti mám dát? Jaký? Nevím boss. Jdeme tady bossku, ukážu nový pokoj. OK, počkejte. Zapnu baterku. Tak. Jo, to je nový pokoj. Teďka máme pesáky, nejde po pesáky, nejde. Novou ledničku od minula, tady máme boxy, tohle nový kos. A tady je věci, které jsem postavil. Některý mi lidi se rozbili a to se nevadí, to neplatí. OK, a teď OK. Máme také auta, tady je box s autama. OK, je buglí. Je to bude fungovat hezky, ne? Prostě takové. Taká auta. Vždycky vám ukážu. Hezké je. Dívejte. Jsi ani neukazoval babičce? Tak prostě, máme, já jsem video, jo. Aha. Tak je robot, takhle. Tak musíte chytit ze zdola, potom takhle. A pokud jste neviděli, tak tady rozmasknete. Když vám to nepovede, tak takhle. Máte robota. OK? Teď já nic nevidíme, jenom se otočíme. Já jsem viděl video taky. Jaký video? Ty natáčíš video? No, potom ho dám na YouTube. No, takže to bylo... Já jsem tě viděla. Provokují. To je dva předělaný, to je to postel od minula, jak jsem býval to video. Telka. Těla tady je bozá, to stejná. Koupila nový, to se vždycky, to se neptejte. Prostě je tohle, místnostka. Jo, přesně, kdybych byl smutný. G. OK, nevím. Ještě tady něco.